Jako, já se bojím, že takový potlesk na konci už mít nebudeš. To by nebylo tak, poprvé. Ne, tak to bylo všechno, já pozvu dalšího hosta. Ne, chce, posed se u nás. Takhle, sedneš si? Sednu, no to já jsem jak perák, no. Já to nevydržím sedět. Já to nevydržím sedět, já lítám, stávám, sedám. Pro začátek, že by aspoň po první otázku, že by si seděl a pak... Dobře, ne. Zvol, jak chceš. A zkusím to. Tak je to pohádkové léto. No. Ty k těm pohádkám patříš, když dneska nemáš tu barvu úplně, jak kterou jsme zvyklí. Těch vodníků bylo hodně. Který byl první? První byl v Lucerně. První byl v Lucerně. No. V Kladivadle ještě, když jsem byl. Tak ano. Tam jsou dva vodníci. Mladej, starej. Mladej, starej. Já hrál starýho a mladýho hrál pes. No, my byli jakový experimentální divadlo, takový studio a tam Pavel Fiala, který to založil, no. Tak ten prostě vymyslel, že druhýho bude hrát pes. To je výborný nápad, akorát si nezahrajete. Protože všichni vyjdou tam dva vodníci, mají mít dialog, já musím mluvit za Čokla samozřejmě, že jo. Čokl sedí a dívá se a usmívá se jenom, a lidi jsou nadšený a koukají na pejska. V životě nepřehrajete psa. Divadle. To nejde. Pes vyhraje. Ano, nikdy nepřehrajete vodníka a psa. No takže to byl první. Ale co mě zavělo, ty jsi nehrál ve slavné komedii jak topi doktora Vráška. No to je mi tak, no to je mi záhadou. Jako všude, všechny vodníky. No všechny vodníky, já jsem takových vodníků se hrál, no. To je neuvěřitelný. Mě ještě dneska, když mě titulují někde, tak říkají nejlepší český vodník, nejlepší český. Já ne, že bych se kvůli tomu rozčeloval, vidíte, já ustojím. Ne, že bych se kvůli tomu rozčiloval, že by mi to vadilo, ale ono přeci jenom jsem odehrál spoustu divadelních představení, spoustu rolí, ale to tak komedianta potká, víš? A to já jsem se ani nelíčil. V televizi mě líčili, v televizi ty si s tím dali práci velikánskou, to bylo, protože oni líčili jako na velikánský plátno, jo. A tam to musí být všechno udělaný, teda tam, no já vypadal zelený, jako teď pleš jsem měl strašný. Čekal jsem na záběr, byli jsme na náplavce u Národního divadla, byla to Arabella. Ne. A já tam seděl na těch kládách a teď dáváte bacha, aby se to tím maskérům nezničili tu práci. A kolem mě stále jako kluci, jak 10, 9, 8 let a prohlíželi si mě a ten říká, Venco, kopni ho. Co bude dělat? A já na ně takhle koukal a oni si nebyli jistí. Nebyli si jistí. A když ty? Já nevím. A teď se zhlukovali a bylo jich víc a víc a v tom přijela moje žena a přinesla Zuzanku malou, tý bylo asi 5 let a ta malá Zuzanka prošla mezi těma klukama a dívala se a takhle tatínka ještě neviděla. Už to viděla hodně od tatínka, ale tohle ne. A teď si nebyla jistá, já jsem říkal, pojď blíž. Holčičko, pojď blíž. A ona se vydala ke mně a když byla u mě, já jsem říkal, dej vodníčkovi pusinky. A ona na tu hnusnou pleš, já bych jí tam nedal. Takhle do dneška chodí k psychologovi, ale... No jo, ale ona poznala tatínka a jí vzala za ruku a šli jsme tou náplavkou a ve třemí a ona se rozlížela hrdá a ty kluci šli takhle, takovou distanc měli od nás a obdivovali ji a on říká, co koukáte? Mám tatínka vodníkem. Já to byl ten důvod, proč... Klidně, ale můžete tleskat. Takhle jako... Jako o to, kdyby si řekl, herec, to je drzí, ale vodník může. No jistě vodník může, ano. To je bytost. A to byl ten důvod, proč si nehrál teda v konec doktora Vráčka. To nevím, to nevíš, ten důvod neznám. No a ty jsi hrál i Čochtana, který ho předtím hrál Jan Werich. Vy jste se někdy s panem Werichem potkali? Ne. My jsme se těsně minuli. Jako proč? No tím já nevím. No proč, to vím. No proč? Tak, no a to mě zajímalo právě. On byl suchými, jednou pozval večer doma, říká, je tam pan Werich. A jako všichni, já jsem ho obdivoval, jo. Jenže já měl ten večer rande. A to bylo dilema. No, dilema. Werich prohrál. To nešlo, no, to byla krasavice, to je... Nepřijdeš. Ano, přesně to by udělala. Jak dlouho to vydrželo?
tou krasavicí. No to je jedno. No to nevím, to nebylo zase tak dlouhý určitě. Jo, takhle. No dobře, tak to byli ty vodníci. Že kolik jich tak mohlo být rámcově vodníků? Nevím, to netuším. Ale hodně asi. Hodně. A pak ale tam byly i takový, třeba na českýho Honzu si zahrát, klasická česká pohádková postava. Byla krásná pohádka Honza málem králem. No. A tam mohl být Dvořák málem králem. No, tenkrát my jsme se dokonce s panem režisérem několikrát sešli a povídali jsme se, a on mě přesvědčoval, že to musím dělat. Že tu roli chce, abych ji dělal jo. Já. Jo. Ale to já byl úplně nadšený, že český Honza, to je paráda teda. A teď hodnici. Mě přivezli na Barandov a on říkal, on mě upozornil, oni barandovští si vymysleli, ale je to formalita čistá, že se musíte napřed ukázat na kameru. Já jsem před tou kamerou nebyl tak často. Jo. A teď mě oblíkli v kostýmérně, udělali ze mě Honzu a dali mě do šatny, ale nikam nesmíte chodit. Musíte být v té šatně. No já už tam byl hodinu, už tam byl druhou hodinu, už to bylo dlouhý, jsem kázal, se jdu podívat, co dělají. Odevřel jsem to a proti mě stál Luděk Sobota a byl oblečen jako Honza. Já jsem kázal, jo, ono je to takhle, ono je to konkurs, ty blázne, tak pojď, tak se jim tam jdeme ukázat. Tak jsme se my dva Honzové drželi za ruku a přišli jsme do ateliéru a tam byl třetí Honza Korn. Vyhrál. A že to dostal zrovna on. No, to bylo nějaký. Takže tam to uteklo vo fous, ale ty jsi měl taky krásnou roli Maxi Psafíka. Jakože jsi to mluvil teda, to nevím. No. No tak to byla vůbec moje první večerníčková role. No a nezapomenutelná. A jak k tomu došlo? No prostě zazvonil telefon jo, a... No to se pobavěj. No. A já nevěděl ale vůbec, jak se na tohle to chystat, jak se připravit. Já jsem s tím neměl vůbec žádnou zkušenost. Já jsem ani večerníček často neviděl. Párkrát jsem ho zalítal. V době, kdy se vysílal, tak já už byl v divadle a už jsme hráli většinou. No. Tak jsem si říkal, večerníček by byl dobrý, protože by mě děti vždycky v 7 měli doma. A tak jsem říkal, já do toho půjdu. Jenomže já jsem den před natáčením měl volno a šel jsem to s kamarádama prodiskutovat. A oni měli úžasnou Plzeň. Jako na potvoru, člověče. A tak jsme si dávali a povídali jsme o hraní a přitom jsme kouřili, já jsem kouřil tenkrát šílené úplně, nám to všecko nám šlo, to pivo nám šlo, kouření nám šlo. Ráno jsem se probudil a ze mě šla jenom horká pára. To strašný lát tedy. Jsem říkal, že co já teď budu dělat? Tak já se musím jít pomluvit aspoň do toho studia. Přijel jsem do studia, otevřu dveře a tam seděl pan režisér Bedřich a paní produční Dajčová a pan režisér Bedřich byl rozkošný človíček, malej. Díval se takhle na mě, ty mě zahlítali, je, pane Dvořáku, to je dobře, jste přišel, pojďte, dáme se do toho. No ale já nemůžu mluvit, pane režisér. A ona mě tak laskavě koukala, říká, to je krása, takhle bude mluvit ten pes. Říká, no a to bych se musel každý večer sákat. A to ti propláceli? Co? Jestli ti přípravu na tu roli každý den propláceli. Ne. Já jsem na tom netrval ani. Ne. Ale doma se to jako dalo použít, jako budu se připravit na roli. No, tak to tady za roh do hospody. Chystám se, ano. A když zítra netočíš, no to už se chystám. No nebo z toho člověk nemůže vypadnout, to je jasný. Ne. Co kdyby se na poslední chvilku rozhodlo, že se točí, že? Přesně, musíš být připravený. Ano. No ale ty jsi původně nechtěl být hercem, pokud vím. Tam byl námořník a horník. No. Proč? Maminka chtěla horníka. Ale? Že budeme mít deputátní uhlí. To jí napadlo a ona jako, a tenkrát byly nábory do hornictví no. A ona mě tam tak přistrkovala, že jo. Papičku, to by nebylo špatný. Víš, vždycky no. Si jdeš do díry, vyjedeš ven a budeme mít plný sklep. Ona byla nadšená úplně. Moje maminka byla skvělá, Honzo, to kdyby si viděl, já jsem s ní šel, ona byla zvenkova, ne, že by byla, jako, ne. Neměla příliš velké zkušenosti ze světem, bych tak řekl. A my jsme krásně šli spolu řečen. Po náměstí, promiň, my jsme šli spolu po náměstí a tam stál, to byl 46. rok, tam stál džip, 47. 48. rok, tam stál džip, já jsem říkal, mami, a myslel jsem si, že dělám srandu. Říkal, to by byl auták, viď? Říkal,
Pepíčku, s tím by se jezdil do lesa na šišky. Úžasná! A ty jsi... No ale já jsem jak navážu na to, co jsi říká, já jsem, ne, mě se do divadla nechtělo. No, mě bavilo blbnout, hrát na kytaru, lákat dívky, sice neúspěšně, ale lákat. A hrál jsem takovým ochotnickým souboru v Kadani a tam mě, představ si, ale se tam přistěhovalo kladivadlo. Ano, slavné divadlo. Slavné divadlo. Vzpomíná někdo kladivadlo? Tak to bylo slavně, až potom, co tam nastoupil pan Dvořák, jako do té doby. Ale... Ne, oni už předtím už měli cenu ministerstva kultury. Na Kladně je znali tehdy. No, bacha to. Pavel Fiala jednou vyhlásil anketu diváckou a říkal, prosím vás, ví někdo z vás, protože diváků, jak vzniknul název kladivadlo? A oni seděli a koukali jako vy. Jako chytře, nechci vám říct, jako to. Ano, ano, no, ale nikdo nezvedal ruku. No. Až jeden se osměl a říkal, kladenské divadlo. A Fiala říkal, ne, to ne. A tam někdo, kladné divadlo. Taky ne. Se přihlásil nějaký pán a říkal, klamání diváků vadnou logikou. A ten to trefil. No jo, ten byl dobře. Ten to trefil. No ale to bylo, ale slavné divadlo, vy jste se dostali do světa, vy jste si jezdili svět a kraj. Vy jste hráli až v Německu, no. Východní, myslím. No v té době, kdy se nedalo vůbec cestovat, no. Tak my jsme už s tímhle divadlem cestovali za hranice. Země československé, hráli jsme v západním Německu, v Holandsku, v Dánsku, v Anglii, v Rakousku. Jak? V Němčině. Já v Němčině. No právě se ptám. Já 10 lekcí Němčiny. Já se perfektně vyptám, kde je nádraží. Ale je to blbý se na to ptá celý představení, že? To by bylo, že jsem jako výpravčí. Furt se vyptávat takhle. A teď jsme se museli texty ale naučit perfektně, nadřít se. A to byly hromady textů, jo. A když se chystal zájezd do Německa na festival, do Hamburku, tak Pavel Fiala chystal scénář na ten festival a tak jsme seděli a on říkal, nemáš nějaký nápad? Co bych tam mohl? Já jsem říkal, mám. Nebudeme dělat přestávku. Pojedeme jenom jednu část. Proč? Říkal, no protože když má představení přestávku, tak se musí udělat falešný finále, pak je pauza, rozeběhne se to a musí se dělat velký finále. My budeme dělat akorát jedno finále. Představte si, on na to přistoupil. On to zbaštil, udělal to, takhle to napsal, my jsme se to naučili, nadrnčeli. Přijeli jsme do Hamburku, přátelé, to bych vám přál vidět. My měli divadílko, kam se vešlo 100 lidí. Jo. Podle toho jsme měli i dekoraci miniaturní. Teď jsme přišli do té opery v tom Hamburku a my měli dekoraci jak pro maňásky. To se tam postavilo na tom jevišti. A teď těsně před začátkem představení 10 minut Uršula Kluková, která měla prolog k tomu představení, najednou amok, dostala, a ona jediná mluvila perfektně německy. Začala lítat po šatně a říká, já neřeknu ten prolog, já to neřeknu. Ježišmarja, já to neřeknu. Ne, to, že, ne, neřeknu to vůbec. A Pavel Fiala, který režíroval zároveň, říká, řekneš, Uršulko, neboj se, a chtěli uklidnit, já to neřeknu. Mě vypadne text, to já neřeknu, Ježíši Kriste, já to neřeknu. Pavle, já to přečtu. Říká, nemůžeš to číst, Uršulko. Je to festival, to musí říct. Řekneš to? Neřeknu. A on říká, moment. A nechal přinést nějaký takový karton, z toho nechal nastříhat papírky a říká, Uršulko, napiš si na to ten text, dáme ho na provázky, uvážej si to na sukni a kdyby ti vypadnul ten text, vemeš ten papírek a přečteš to. Nešlo to vyzkoušet, strčil jí před oponu, ona vzala do těch světel, a v tu ránu zapomněla všechno. Kamaráde, teď stála zoufalá a my stáli za oponu a poslouchali jsme ji. A ona zapomněla i tu němčinu. Ona říkala, meine Damen, meine Herren. A teď najdi mezi těma papírama ten pravej, teda. Takže
Jo, taky ne. A ty Němci na to chvilku koukali a říkali si, čo, to je dobrý. To je dobrý, to je for. Speaker neumí text, no to je... A ona najednou z toho prologu, který měl trvat 3-4 minuty, už tam byla 10 minut. Němci se řechtali, tleskali. Ty Češi jsou mazaný. Dokončila, podařila se opona, my začali hrát, odehráli jsme to všechno a oni jak byli naladěný příjemně, tak se bavili, byla opona, konec, tlesk, potlesk, znova potlesk, děkovačka a když jsme tam byli po čtvrtý, po pátý, tak to skončilo, my jsme šli do šatny, tam jsme seděli, tam bylo připravené občerstvení, cigára, víno, tak jsme kouřili a teď jsme se chválili mezi sebou, jak jsme to ukázali tím Němcům, tyhle. To je furt jako, že jsme podceňovaný a ty koukali, jak se tam řekl, to bylo bezvadné, a ty jak jsi to řekl, a ty taky. Teď jsme se chválili takhle, baštili jsme a uplynulo asi 4 hodiny a odevřeli se dveře a přišel německý inspicient, říká, dámy a pánové, druhá polovina. Říkají, nein. Říkají, já. A já ze svojí němčinou, protože jsem viděl, že se schyluje k nějakému maléru, jsem říkal, nein, schon Schluss. Ich weiß, schon Schluss, nein. Kurník šopa, ty vole. A teď začal takový nesmyslný dohadování a Pavel Fiala se zvednul a tam je šatna v prvním patře a utíkal po schodech dolů. A říkal, pojďte hrát. Já jsem říkal, co chceš hrát? Pardon, Pavle, co chceš hrát? Jsme jim to teď sehráli. Když to budeme hrát znova, oni to poznají. To za stolik změn udělat neumíme teda. No ale jako spořádeně jsme šli za ním a on mluvil anglicky, on mluvil velice slušně německy a francouzsky a vylez před oponu a ty lidi rozářený, načekaný. A on se předně postavil a říkal, dámy a pánové, my už nic neumíme. To je černý herecký sen a odevřela se opona a on vyšel do portálu, ukázal na mě, říkal, teď tam běž ty. Já si říkal, a co tam mám dělat asi? Říkal, no to si vymyslí, buď tak hodný vymyslí. Tak já jsem přišel, říkal, dámy a pánové, my už skutečně nic neumíme. A odešel jsem. A takhle jsme se střídali v tom portále. Teď tam běž ty. Za chvilku jsme chodili ve dvojici. Ve trojici. Já jsem říkal, pánové, je to dobrý for, ale dlouho s ním nevydržíme. Teda. Ty Němci na to přijdou, že to neumíme. V tu chvilku zase Fiala vyšel na sem, říkal, dámy a pánové, Josef Dvořák, už jsem jim byl sympatický. Vám udělá, jaký chcete zvíře? Já šel k němu, jsem říkal, zbláznil. A to už jsme se dohadovali česky. My tam měli speakera, který to teda překládal, ale já jsem říkal, já neumím zvířata. Já nejsem strejček jedlička. A aby oni z toho něco měli, jsem říkal, ich bin keine onkel Sosna. Oni byli nadšený, tam nějaký pan říká, ať udělá psa. A říká, jo, zvedat nožičku, to je potupný, to je potůroveň. A pak nějaký říká, ať udělá velrybu. V té hrůze, kdy člověku tekly čůrky potu po čele, jsem vyletěl do portálu, tam jsem si takhle nabral vodu do pusy, vlezl jsem na jeviště, jak jsem pouštěl takový pramínek vody a takhle jsem pádloval. Já vám řeknu, kdyby šel po mně Marcel Marceau, tak byl druhej. Teda. To bylo... To bylo úžasný. Pak vyšel Pavel Fiala, říkal nějaký básničky, pak jsme a kapela zaspívali nějaký písničky, protože my sebou neměli orchestr nic, nějaký písničky, byl konec, my jsme byli znova v té šatně,
seděli jsme a teď jsme se na sebe koukali. Vím tím pohledem, stalo se to? Nebo už jsme ve Zoghausu? Ty blázne, to bylo šílený. Teď jsme kouřili, já jsem kouřil 2 cigarety na jedno. A v tom začali chodit gratulanti a gratulovali nám. Čin, čin. Josef. Jsi komik, komik. Es war schön, es war schön. Přicházeli další a další a teď se držte sedadel. Přišel režisér a produkční z televize z Hamburku, ty jste jako poslední, za Pavlem Fialou, který tam seděl, a z fleku to představení koupili. Z fleku, ale koupili akorát tu druhou půlku. Rozmíčujete. No ale to ty jsi byl ve svém živlu, protože ty miluješ. Normální člověk, když se něco začne hroutit, kazit, no, tak propadá lehké panice, ty silnému nadšení. No. Jakmile je něco špatně, tak ty ožíváš. Ano, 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 ano. A to vypadá v praktickém životě jak? Nejrůznější podoby to má. Moje žena, která jeli jsme v autě a dohadovali jsme se a ona je vynikající produkční, ale místo notebooku má takhle papíry a tam má celý rok zapsaný všechny představení a oni telefonují do auta a ona to zapisuje a já říkám, to je blbost, přeci tohle to si vůbec neber, ty papíry, kup si notebook, a říká, starej se o sebe, prosím tě, já tady mám v tom přehled, já jsem říká, každý má notebook, a říká, já mám papíry, co ti do toho. A teď jsme se takhle dohadovali, jsme se začali hádat. Já jsem říkal, každý normální produkční má notebook. A říká, to je moje věc, do čeho já si to píšu. Do toho se nestarej, starej se o svoje hraní. Vylezla z auta, pršelo a všecko jí to vypadlo ven a leželo to v báně. Mohl jsem to zneužít a dělat dlouhej sosák na ně. Říká, podívej se, tohle by notebook neudělal. Ona chudák to sbírala, já jí pomáhal sbírat a má se na ně dívala. Říká, Ježišmarja, představ si, Pepíčku, co mně se stalo. Jak jsme se už doma začali dohadovat, tak já jsem zapomněla tu videokazetu, kterou potřebujeme na představení. Potom to představení bylo, kvůli kterému jsme tam přijeli. To se promítaly ukázky z věcí, které se natočil a já jsem je komentoval. Já jsem říkal, člověče, a v tu ránu ožiju. Jo. Místo, abych jí peskoval, a vynadal jsem říkal, teď to nech na mě. A přišla paní pořadatelka rozářená, říká, pane Dvořáku, všechno je připravený, tam je projekce připravená, už na vás čekáme. Já jsem říkal, projekce je zbytečná. Proč? Já jsem vymyslel jinou formu, lepší. Bez videa. Říká, jak? Já jsem říkal, nechte se milostivá překvapit. A udělali jsme to, bylo to bez videa a nikdo nestratil nervy. Já nestrácím nervy. My jsme hráli v České Lípě a představte si, já nevím, asi neznáte divadlo v České Lípě, krásný divadlo, ale takhle, jak jsou tadyhle dveře, tak tam v tom sále jsou takhle dveře, hrajeme, já publikum rozparáděný, já povídám a najednou vešel Esenbák, takhle mezi nás, tenkrát Esenbák postavil se, obrátil se čelem ke mně a řekl mi, stop! Jsem zvyklý poslouchat, poslouchal jsem. On se otočil divákům, kdo má zaparkovaný vozidlo na Husově náměstí, přeparkovat, nebo bude otaženo. Lidi vstali a odešli. Tak na druhou stranu tvoje žena taky umí být přísnější. Já vím, že jsi nějak byl nemocný, nebo co, nějaký polámanej. No. Hrálo se. Žena no, poručila, hrálo se. No to jináč u ní nejde, jo. No. Já jsem měl radost, že jsem si zlomil nohu. No. Protože mě čekal zájezd do Ostravy, já jsem říkal, a to... Ostrava nebude, no, ale pozor, to jsem šel do hospůdky a šel jsem střízlivej. To se vám stane, když jste střízlivej. Když jste sákanej, tak jdete opatrně, teda. Ne. Když jdete střízlivej, křáho, a ležel jsem na zemi. Kotník takový, došel jsem do hospody, říkám klukům, podívejte, co se mi stalo. To chce rum.
Tak jsme si sedli na bare, já jsem si dal druhýho panáka a že si skočím na toaletu, jsem říkal, já na to nemůžu šlápnout, čovečenko. Jo, šušmarja, ty to mají strašný. A bolí to, já jsem říkal, jak čer? Říkal, tak musíš domů a musíš to ledovat. Tak jsem to ledoval, v tom přijela ona ze zájezdu. A já ledovanou nohu vystrčelo nahoru a říkal, co pak se stalo? Já jsem říkal, mám zlomenou nožičku asi. Říkal, to máš blbý, jedeš do Ostravy na týden. Já jsem říkal, ne, musíme napřed panu doktorovi. A tak mě odvezli k doktorovi a to byl doktor, který byl strašně sympatický. Hned jsme si padli do voka a on říkal, co budete hrát v té Ostravě? Já jsem říkal, s pidlou v zádech. On říkal, to znám to představení, vyhrajete toho generála, on jde z války, ježíš, to je jak dělaný, já vám udělám sádru, Pepo. To budete, on mi udělal sádru, kterou když mi sundávali v Mladý Boleslavi, tak to dělali dva doktoři. To nešlo, protože já mu vyprávěl, on vyprávěl a ten chlap, co mu podává ty gázy, ten teda furt podával. Ty plán, já se nemohu dostat do baráku vůbec. Já nemohu přes dveře, já stála přede dveřma, máme tam tři schůdky, nějaký pán říkal, pane Nuřáku, nepotřebujete pomoc? Já jsem říkal, ale nutně. On vyšel a teď si mě navalil na sebe, říkal, ježišmarja. Takže do Ostravy se jel. No. A mimochodem s pidlou v zádu, no. Mě teď napadla jedna taková drobná věc. Já počkám, povídej. No. Ještě v kladivadle, když jsme byli, prosím vás, jestli obtěžuju, tak řekněte, já vypadnu. Zítra je neděle, oni dneska nemusí spát. Fakt jo? No, my jsme se chystali na zájezd do západního Německa zase a vypadnul nám bubeník. A teď je najednou narychlo sehnat a já jsem říkal, já o jednom vím v Kadani, je Pepik Štěrba, to je výborný bubeník. On říká, tak pro něj zajeď. Tak já tam jel, bejvalej režim. Já tam přijel a říkám, paní Štěrbová, Pepa by s námi měl jet teď, puste ho na týden do západního Německa. On říká, nemůže, on jede na žně. Já jsem říkal, vy nevíte, o čem mluvíte, prosím vás, do západního Německa. Ty kšefty narvaný, rozumíte, a on tam vydělá prachy v západním Německu. A tak jsem jí takhle ukecával, to bude darů, co on přiveze. Říkal, tak ať jede. Odjeli jsme tam a jenom, že jsme dostali jenom diety, ale i to se nám zdálo hodně. To já jsem je všechny nepropil. Tak o všechny ne. Všechny ne. Kde jsem tam měl svoji bejvalou manželku a ta seděla na prachách. Jenom něco, jenom že ten Pepík nebyl hlídaný. A ten tomu trhal drápky, až to lítalo teda. No a sedli jsme na vlak tenkrát a jeli jsme vlakem zpátky a v Kadani jsme vystoupili oba dva a hned jsme šli do hospody na pivo, než se rozejdeme domů. A jak sedíme u toho piva, on říká, máš nějaký dárky? Janka, mám. Arnoška koupila mamince šusták. To byl kabát, čoče, my jsme se nějak... Něco se nám muselo stát, protože ona, když ustřihla to, co přebejvalo, tak z toho byl sám. Tatínkovi jsem koupil nějaký nesmyslný oranžový svetr, ale rodiče byli laskaví a říkali, děkujeme, babičku, to jsi hodnej. A to, ale byli ve kšeftě a druhý den maminka za pultem, tatínek vedoucí, přišla paní Štěrbová. A říká, tak co? Co ten váš přines? Maminka říká, mě nádherný šusták, víš. Nádherný, teda trošku větší, ale nádherný. Táta má takovej svetřík ke kolenům. Ale kluk má vkus. Paní Štěrbová Saleka, a víte, co ten náš? Vám to řeknu. Mě koupil kabát, nádherný, cekře kostým, bráchovi koženou bundu a všecko to zapomněl v rychlíku na Miláno. Ještě ty jsi zmiňoval slavné, legendární představení z roku 81 s pidlou v zádech. No. Tam je krásná scéna, tam leží. Ten od těch hereček už asi se vystřílelo víc, ne? Co, který tam ležej, ty herečky, co hrajou ty královny. Já si to pamatuju s Janou Paulovou. A ty tam něco předvádíš, říkáš, že to je plastická mapa, nebo jak to bylo? Jana Paulová si to vymyslela. Aha. To byla... Ale tak ty mě potěšila teda. No, určitě, to potěšila víc. No, mě bylo 14.
Tak to jsem rád, že patříš mezi potěšené. Bylo mi 14, to nebylo jinde k vidění, tohleto. No, nevím jak, kde, ale u nás byli dokonce diváci, pánové, kteří viděli to představení mnohokrát. A už je tolik nebavilo, stáli nahoře u baru a popíjeli a barmanka měla za úkol je upozornit, kdy bude ta scéna s Paulovou. A když se to blížilo, říká teď. A oni se běhli dolů a ve dveřích stáli a koukali. Protože ta Jana si vymyslela takovou věc. Tenkrát jsme zkoušeli způsobem etít. Přijde teď, já hrál vojáka, generála, ona královnu a tam byl text voják. Přijde generál, říká královno, prosím vás, kdybyste vela chlaskávek potřeboval takovou malou službičku. A ona hrála takovou chtindu. Chtindu. U chtivici. Se protáhla. Říká, ty můžeš mít jakékoliv přání. Já jsem říkal, dobře, já bych potřeboval, kdybyste mi připěla vyznamenání. Já hrál takovýho blba, který tomu sexu vůbec nerozumí, který šel jenom po vojenský kariéře. Já bych potřeboval jenom, kdybyste mi to připěla a koukám, a ona ležela na zemi. Ona si lehla a říká, prosím. A tak já jsem si kleknul k ní a říkal jsem, ježiš, to je nádhera. Královno, vypadá to jak plastická mapa u nás ve štábu. No a teď jsem pokračoval dál, protože jí to bavilo a mě to napadalo. Tam už nebyl žádný text, ale já jsem to viděl, jsem říkal, ježiš, mohl bych vám popsat bitvu? Což ona si překládala do svého jazyka. Už popisuj. Já jsem říkal, bacha na mě, já jsem teoretik. A popsal jsem celou bitvu, jak jsme hnali nepřítele, jak se dostal kam ustupoval, až tady dolů, tady. Zbytečná maskovací síť dole. Tady dole královno je takovej březovej háječek. Teď jsem se podíval do diváku na nějakou paní, jsem říkal, ano, jak kde? A dál to prozrazovat nemůžu, přijďte se podívat. Člověče, ono to funguje i bez tý Paulovi, když to vypráváš. Ale hůř. Je takhle čistě na závěr. Já jsem se dočetl, že tvoje vnučky se naučily monology tvých oblíbených postav. Tohle to asi ne, že? To bydlou záde se s tím asi to přijde teprv? Ne, tohle až potkají první kluky? Tohle, oni jsou šikovní. Jo, já co se oni jsou šikovní. Jedna hraje na heligon. Ta malá člověčina, ten heligon je dvakrát větší než ona. Vidí, zblázní se a hraje na heligon. Ale těžký dětství, co pak to, ale představ si, my máme pravnučku. No. A teď mi to přišli oznámit domů, a já jsem stál a teď přišel dědeček vlastně, Marketky. A jsem říkal, tak máme malou, narodila se. Ty máš vlastně, Pepo, pravnučku. Ty jsi vlastně praděd. A mě ti napadla jediná věc, že ne, pradět, já jsem pračlověk, ty vole. Ale na to vypadáš furt moc dobře. Co? Na to jsem čekal. Že jo, Josef Dvořák.